vlastní statistik, dokáže, že ve velké Praze vždycky býval bohu dík, u všeho lidu smysl estetický. Důkazem je nejenom pražský barok, leč i Aventinum. Má-li někdo přeestetický nárok, máme tu Ernestinum nebo Umprum. Tručný statistik rozdělí vkus lidu kategoricky v druhů několik, kterým se v Praze něco líbí vždycky. Důstojná je první kategorie, ta ze zlaté Prahy žije a ty je u fleků zpívá a slzy jí kanou přitom dopívá. Po starý zámecký schodek si vylezu a ve vůni bezu na malou stranu slezu. Pak jak pan Johannes za koňkou bránu půjdu, jinde než v tom starém domě na malé straně bydlet nebudu. Kouzlo střech frejzový, modernou mi nekažte, autobusy zaražte, novostavby zakažte. Kamenná pohádka by sněhový háce halila, mějte snahu, zachovejte starý ráz naší Prahy s úctou klub za starou Prahu. Úvodu jsem děl, co v Praze zjištěno je statisticky, teď bych říci chtěl, jaký je druhý názor estetický. Názor ten je tangentou urbanismu v intenci purismu a derivátem je konstruktivismus principiální bází bauhausismu. Má žert na stranu i třetí názor svoje raison d'être. Názor Pražanů to nemají na zimních ani na svetr. Názor této třetí kategorie, víno čisté o Praze si nalije z periferie, když si o Praze zpívává árie. Ježíškový brejle, ta Praha je velký štát, mergle mít a nemít hlad, fórovej bych nebyl tak. Ono to baroko není špatný provoko, jenže je vovoko, vokolo baroka printace bez floka. Ještě že tady je komfort periferie, z vagonu kolonie, ví se to prima žije. Kéž by sněhový háv přivodila se nám, to věžatá matička, aspoň v odklízení sněhu koukalo by makání a prátička.